Pater, ad est sub adjutorio quidam secularis postulans fieri novitium in ordine. Adiutato. Quid petis? In misericordiam Dei et ordinis. Surge in nomine Domini. Jakmile člověk rozpoznal, jak obdivuhodný je Pán, jak pak může jednat jinak, než vroucně toužit po tom, aby mohl strávit svůj život daleko od vší marnosti světa, v rozjímání a nazírání jeho samotného, v klanění a bezvýhradné plnění jeho vůle. Drahý bratře, tyto slova napsal do svého deníku veliký světec při dne vstupu nebo obláčky v klášteře cisterciáku přísné observance Panny Marie Sněžné ve francouzském klášteře Provence, který je známý pod jménem Charles de Foucault, byl nedávno blahořečen. Ano, myslím, že tyto slova můžeme také, nebo můžeš stáhnout sám na sebe. Chceš být podle svatého Bernarda, jak říká, tím, že již žijí v klášteře jedině pro Boha, k němu bezvýhradně rovnou a jen na to myslí, aby se mu líbil. Ano, hledáš Boha, chceš ho nalézt. A jistou cestou, vyzkoušenou cestou, je právě, jak nalézt Boha, to chtěl umožnit svým učedníkům svatý Benedikt. Proto napsal Řeholi svatého Benedikta, která více než 1500 let doprovází tolik mužů a žen, a můžeme říci, na této řeholi vyrostla evropská kultura. Ano, svatý Benedikt, který chtěl umožnit svým učeníkům, když zavedl řeholi, jak říká, která je prostředkem jistým a krátkým, jak jít dále na cestě evangelia. Tím, že se dnes slavnostně oblékáš do mnišského hábitu, je to viditelné znamení vůle změnit svůj život a obléct se úplně v Krista. Tím, že dnes dostaneš na pomoc ještě řeholního patrona, kromě křesního, tak realizuješ něco, co vlastně přesahuje zcela schopnosti tvé a vlastně člověka zasvěceného. Odpovídáš tedy na Kristovo volání. Po roční kandidatuře tady, když jsi měl možnost přemítat o tom, zda tedy opravdu se chceš Pánu podat, zda on tě povolává, si poznal a poznáváš dále, jak říká svatý Benedikt, nic není dražší než Kristus, a který ví, že poslušnost se Bohu líbí a je lidem příjemná jen potud, pokud není
příkaz vykonávám váhavě, neochotně, vlažně nebo s reptáním, ba dokonce ze zřejmým odmlouváním, neboť poslušnost, kterou prokazujeme představením, prokazujeme Bohu, on sám přece řekl, kdo vás slyší, mne slyší. Toto si už poznal v kandidatuře. Ale to je začátek. Teď je váš další zásadní krok na cestu do Boží náruče. Realizuješ tedy něco, co tedy přesahuje tvé schopnosti, ale buď si jistý, jestliže odpovídáš na volání Boží a jestliže v něm chceš vytrvat a jestliže teda nyní přijímáš na sebe místní hábit, tak to neděláš díky tvým vlastním silám, ale skrze všemohoucí milost Boží. Skrze všemohoucí milost Boží. Tuto jistotu. Pouze tato milost a jen ona jediná ti bude zaručovat, zaručuje a upevňovat tě bude v tvém rozhodnutí a ty místské sliby, které dáli Pán, bude skládat dál, jsou jejím znamením a prostředkem zachování této milosti. Dnes přijímáš hábit viditelné znamení Boží milosti. Kéž ti tento hábit, když ho budeš oblékat, vždycky připomíná dnešní den, že se oblékáš v Krista. Stabilita v komunitě, v klášteře, v společenství bratří, kteří se za tebe budou modlit, kteří budeš ty sloužit ani tobě navzájem, tak tě zároveň, ti zároveň zajišťuje prostor, kde se bude moci v tobě rozvíjet milost, protože nic se nečiní bez času a času dlouhého, jak říká žalmista. Obrácení života, stálost komunitě, horlivost ve službě Boží, horlivost v poslušnosti a horlivost snášení příkoří, to jsou ty tři kritéria připuštění do noviciátu, jak jsme si probírali v těchto dnech. Ano, tyto cnosti kéž tě uvádějí dále do konkrétní událostí tvého života. Ano, to obrácení konverzacího módu se bude promítat do těch konkrétních událostí všedních dnů. A tam vlastně skrze tebe bude působit milost Boží. Protože žádný lidský dobrý skutek ji není cizí. A tím, že dáváš dnes možnost milosti, aby prostoupila celý tvůj život, každý den, a toto obrácení se stává konkrétním a postupným, úplným a nakonec poslušnost ti otevírá milosti cestu, která obrací pomalu tvoji vůli tím, že dáváš Boha a jeho vůli do centra tvé existence. Do centra tvé existence. A to je tvůj opravdový dar. Opravdový dar, který se takto postupně realizuje, neboť následování Krista, to je opravdu pravý cíl člověka a jen v něm nacházíš svoji rovnováhu a svoji plnost. A navíc, to už jistě si poznal během roku kandidatury, že skrze odpověď na toto povolání činíš tvůj život tajemným způsobem
krásné, že právě dnes při svátku obětování Panny Marie, která se zcela stala oddaná svému synu, činíš tento krok přijetí hlavníku a řeho patrona a vlastně i jeho, i její homé. Dostaneš tomu řeholnímu patronu na jeho Panny Marie. Tak je to svítele naše cisterciácké řeho, který je zcela mariánský. Kéž tě Matka Boží, všichni cisterciáci, svědci i naše komunita, to ti slibujeme. Budeme tvojí oponou, ty buď se naši, všechny své síly dám. Jak slyšíme slova Páze, že nepřišel jsem, abych si nechal sloužit, abych sloužil. A to všechno ti bude působit v srdci radost a pokoj. A také nezapomeň se neustále modlit za ty, kteří ti dali teplo domova, kteří ti dali poznat Krista, tvé rodiče, tvé sourozence, denně se za ně modlí, i když třeba budeš fyzicky odloučen, ale duchovně určitě budeš s nimi spojen a vyprošovat jim milosti. A všechny ty, kteří ti umožnili tuto cestu, až jsem dohlášena naší Panny Vyšehrodské. Kéž ti Pán žehná. A nyní se tě ptám, chceš cumta hei servaris? O sicmeneus adiu. Quicebit inter Deus perficia. Amen. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terra. Oste de nobis Domine misericordiam. Et sanctae tumbra nobis. Domine exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniam. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Deus qui sola tua ineffabili pietate qua, non minus suaviter qua, sapienter universa dispuns. Lanam vestium ad usum hominum de veleribus ovium produxis. Ut trino benefecio simul ornarent foverent, et ab intemperie eris corpora tuerent. Immensam clementiae largitatem suppliciter exoramus, ut hec indumentaque presens famulus tus pro forma habitus ordinis cisterciensis ad tibi in ipso ordine laudabiliter serviendum intendi assume. Ita benedicere et sanctificare digneris quod sint ae et operam mintum peccatorum suorum fortisque armatura ac tuta defensio contra ereas potestas et ignea hostis nequissimi tela et adiutori triumphalis obtentum. Quibus perseverando usque infinem tandem immarcessabilis gloriae bravium dono toto tuem gratiae valeat.
este convivium, suavissimi sponsi filii tui domini nostri, Iesu Christi, per niter regnatus unruziali, veste delectabitur introduci, qui te cum vivitat regnat in saecula saeculorum. Amen. Asperges me domine hisopo et mundabur, lavabis me et supernivente albabur. Exuavte Dominus veterem hominem cum actibus suis. Thank you.
Salvum fac servum tuum. Deus meus beata mitre. Mitei Domine auxilium de sanctum. Redescium tue eternum. Domine exaudi orationem. Adesto Domine supplicationi us nostris et hunc famulum tuum el redum Mariam benedicere dignerit, cui in tuo Domine habitus predionis in bonus ut te largiante et devotus in ecclesia tua persiste, et vitam percipere mereatum eterna. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Anima mea, cum nisciore